O limon, o limon. Neboli medvídek. No, a co děláš rád? Rád? Chodím na jarmark na táboře. A co umíš dobře? No, jezdit na kole. Jezdit na kole, jo. A co se ti tady nejvíc líbí na tomhle táboře? Jarmark. Jarmark. A přijedeš příští rok zase? Jestli nebudu nemocnej, tak jo.